Mám pro vás skvělou zprávu, mám tady totiž žůžovou akcičku pro všechny lidičky, kteří se mají výborně. Ale já spěchám. A taky pro ty, kteří hodně spěchají, právě pro ty především, pro ty to hlavně. No. Spěcháte často? Ano, právě teď spěchám velmi. Aha, a chcete s tím něco udělat? No jistě, zrovna teď mám být tam, kde jsem už teď měl být. Aha, a způsobuje vám to spěchání hodně stresu? Jistě. A chcete se toho stresu zbavit? Ty můžu vždy zbavit. No to by pomohlo, ale právě spěchám, takže... Haleluja! Vaše spása se blíží. Slyšel jste o psím žrádle Hyperkanis? Zrovna teď je na něj obrovská kampaň tady všude, třeba tady a tady a... No ne, ale já hodně nemám psa. Ha? To vůbec nevadí. Hyperkanis je totiž tak chutný, že na domácího mazlíčka často ani nezbyde. Přivodíci, o něj má více dynamický pes? Nebo přemýšlivý pes. Jak to mám poznat, nemám psa. Ale spěchat! Ano, velmi. Tak vidíte, že souhlasíte. Ha. Takže máme ano, tak. Přemýšlivý pes? Tak. A nebo dynamický pes. No, co? Necítím žádný rozdíl. Ano, už jste oba prostě úplně stejně vynikající. A navíc vám umožní vyjádřit momentální stav vašeho pravého já. Možná si teď říkáte, že na takovouhle luxusní psí dobrutku možná nemáte dost peněz. No jistě máte pravdu, Hyperkanis opravdu není pro každého. Za týden budu prodávat řetězcí za 2000 korun. 20-kilové balení. To je pát, co? No ale vy už nevíte. Ne za 2000. Ani za 1000. Ani za 500. Za 499 korun tři krabice zrovna teď pro vás. Co říkáte? Ta je rytka, psa. Já nemám psa. Ale spěcháte. Ano. Výborně. Tak. Že jste to měl? Nebude to měl. Čtyři krabice. Já nemám psa a spěchám. Dvě krabice za 399. Spěchám hodně. Dobře? 190 euro, jedna krabice ne, ale ne, tak. Nechci, nemám psa. Jste zkušený vědáč. Taktika mlčení, že? Dobrá. Tedy, že ty strany. Jenom dnes. Speciálně asi pro ty, kteří nemají s kým se podívat o svůj Hyperkanis. Tak, dnes se díkám jistí. Dostanete zcela zdarma kapesu Křovinoře. Anální soudu. A pojď sem, jsem holka. Domácí usurijskou krajitu Stelzer. Čím pro boha? Anální soudu? Podívejte se, to je špičko.